Ahoj, tady je Radžníš. Teď zrovna jsem postoval na facebookovou stránku takový příspěvek, kde jsem vytáhnul tři karty na nadcházející měsíce, co se týká koronavirové pandemie. A říkal jsem si, najednou mi to tak jako pinklo hlavou, že bych vlastně mohl natočit video. Video, které není snad jako o jako predikci, spíš jako o tom, co vám pomůže v momentě, kdy ztratíte někoho ze svých blízkých nebo někoho ze svého okolí. A pokud nikoho nestratíte, tak jak se vlastně jako vyrovnat s těmi vlnami smutku, které budou jako procházet tou zemí podle toho, kolik lidí zemře. Predikce nejsou moc optimistické, alespoň tady, když budu vycházet z údajů od Jaroslava Flégra. Nicméně s tím už nic neděláme. Tak pojďme se podívat do karet. A mám tady připravené karty truchlení, a které aspekty toho smutku a ponoření se do toho smutku nám pomohou. Mně chodí vytáhnout pět karet, vytáhnu je na jednou. První, říct si o pomoc. Druhá, zpívat píseň. Třetí, vytáhnu jsem spolu s čtvrtou, dar zemřelému. Čas na věci a poslední nezvladatelný hněv. Tak, pojďme se na to podívat. Možná než začnu, tak se mi chce s vámi sdílet, že co se týká tohoto onemocnění, tak já už jsem jednoho přítele ztratil. A takže u mě nepochodíte s tím, že to je chřipečka, jo? A byl to člověk v mém věku. Tak, první karta, říct si o pomoc. Tam mi chodí, že v průběhu těch nadcházejících měsíců, tak jak budou probíhat různé energetické vlny, tak to s náma bude různě cloumat a bude to s náma různě pracovat. Takže budou dny, kdy se budeme cítit silní ve svých kramflecích a budou dny, kdy nám to jakoby podsekne ty kotníky. Říct si o pomoc. A chodí mi, že mnoho z nás jakoby prozře teprve v tom momentě, až v tom posledním, kdy si řeknu o tu pomoc, že se vlastně v nás trošičku vytříbí ta schopnost říct si o pomoc dřív. A cítím, že to tam půjde přes tu zkušenost, dlouho, dlouho to odkládám a pak si teda řeknu. A přes tuhle tu zkušenost to projde a pak už si začnu říkat o tu pomoc jako s lehčím srdcem. Jako dítě můžu úctivě požádat o pomoc v dané věci, o konkrétní věc a můžu být odmítnutý, to ano, ale já jsem si řekl, takže vím, že jsem to neponechal náhodě. Pro někoho to může být karta říct si o pomoc. Třeba s tím nákupem, dojděte mi na nákup, pokud jste starší ročník. A pro někoho to může být buď se mnou chvíli na telefonu, prosím, potřebuju teď s někým jenom být. Jo, těch druhů pomoci je spoustu. A může tam být potřebu, abys mě obejmul, a když budeme hovořit o rodině. Takže těch způsobů té pomoci je jako hodně.
A říct si o pomoc může být i využít nějaké linky pomoci, která je k dispozici. Říct si o pomoc může být jako těžké ten moment, kdy se sám nedokážu vyrovnat s nějakou ztrátou. Takže je to i o počkání si na ten moment, na tu chvilku, kdy jo, teď cítím, že ji jako opravdu potřebuju teď. A může to být třeba i v tom, že mi někdo uvaří. Jo, třeba někdo z rodiny vás navštíví a uvaří vám, protože nejste schopni. Jo. Záleží na tom, nakolik je to spojené jako s truchlením a se ztrátou, to říct si o pomoc, a nakolik je to jakoby z vyřazení z provozu, protože jsem se vydal ze vší energie. Jo. Ale cítím, že říct si o pomoc můžeme. A stejně tak, pokud si někdo řekne o pomoc nám, můžeme vyhovět, anebo můžeme odmítnout podle toho, jak se cítíme. Můžeme nabídnout nějaké jiné řešení. Zpívat píseň. Možná proto jsem publikoval i tu píseň osudu. Jo, že vlastně sám si zpívám ten moment, kdy cítím, že potřebuju do života radost, nebo odvahu, nebo sílu. Zpívat píseň je jako recept, jak se nezbláznit, a jak se jako oprostit na chvíli od nějakých běžných starostí, strastí. A může to být píseň, která vám vytane na mysli. Jo? Může to být rozvíjí se poupátku, může to být jenom popěvek konec konců. A nebo to může být cíleně nějaká píseň, mantra. Nevím, třeba to může být Darshan Mago, nebo to může být Ramnadasa, nebo to může být, a doplňte si jakoukoliv jinou. A je to něco zkrátka, co vám jako přijde intuitivně, nebo na co narazíte, anebo co se vám ráno vybaví, když se probudíte. Zpívat píseň je, že já si tu píseň zpívám. Jo, i kdyby to mělo být, že si pobrukuju jenom melodii, anebo že si pobrukuju nějaká vymyšlená slova. Pomáhá mi to spojit se svým nitrem, být uvnitřněný a pak reaguju spíš z pozice klidu, než z pozice nějakého pobrkání. Co se týká třetí karty, máme tady dar zemřelému. Pokud projdete v nadcházejících měsících nějakou ztrátou, tady, že vám někdo zemře, nezapomeňte, že se s ním můžete spojit pomocí toho, že mu uděláte nějaký dáreček na cestu do světla. Třeba to bude člověk, který měl rád kreditní karty, tak mu na papír namalujete kreditní kartu a vystříhnete mu ji z papíru a spálíte ji v nějaké kameninové misce, aby se mu dostala do těch sfér. Může to být, že budete skládat origami. Mě když zemřel kamarád, tak jsem skládal taky pro něj jako origami. Takže dar zemřelému je něco, co mi pomáhá jako spojit se s tím člověkem v duchu a tím se vlastně s ním loučím, já se s tím vyvazuju ze svého hlubokého zármutku nebo smutku, je to čas pro mě a pro něj. A dar zemřelému může být třeba i poslední večeře, kterou si s ním dám na rozloučenou v duchu, co znamená, že uvařím nějaké jeho oblíbené jídlo a s ním si pak sednu ke stolečku a na stoleček si dám fotku toho, kdo mi zemřel a zapálím si svíčku a ten večer jakoby strávím s ním u toho jídla a je to naše poslední společná večeře, pokud je to někdo, kdo nezemřel v mé blízkosti, třeba je to někdo z větší dálky, a nebo jste neměli šanci se rozloučit, nebo jste se viděli, už je to přece jenom delší čas. Jo? Takže dar zemřelému je vlastně způsob, jak a se s tím druhým rozloučit a jak mu dát něco hezkého na tu cestu. Další kartou je karta Čas na věci. A Čas na věci mi říká, že to je to, co se mi vlastně otevře. Jo? Skrz všechny ty ztráty. Najednou se mi udělá prostor k tomu dělat to, co mě třeba vždycky bavilo. A nemusí to být třeba nic akčního. Třeba jsem málo odpočíval. Třeba jsem pořád pracoval, pořád jsem se někam honil.
Teď mám čas odpočívat a ležet a užívat se komfortu svého domova. Čas na věci je, že vlastně mě ten smutek zpomalí. On mě vlastně vrátí do přítomného okamžiku. On vypojí všechny takové ty nadstavby, takové ty, co se musí. A když mám dostatek energie, čas na věci vlastně říká, že ani nemám dostatek energie na všechny věci, takže já si jenom udělám čas na to, co je pro mě nějakým způsobem důležité. No a pak tu máme kartu nezvladatelného hněvu. Ha. A teď si možná říkáte, tyjo, a co s tím? No, nezvladatelný hněv, to může být reakce na ztrátu, kterou prožijeme, a důležité je, aby ten nezvladatelný hněv vyšel jakoby na povrch ten moment, kdy k tomu je bezpečné prostředí. Je nezvladatelný, to znamená, já to nezařídím, ale když se to stane a vím to, že mě ten vztek posedl, tak ho můžu lépe pozorovat a můžu ho stáhnout zpátky k sobě, aniž bych tím ublížil někomu jinému. Můžu bušit pěstmi do země, nebo můžu křičet do polštáře, nebo a doplňte si sami. Nezvladatelný hněv je něco, co člověka nutí jakoby vybuchnout. Je to jako když mu hlavu zaplní horká láva. Nezvladatelný hněv vlastně člověka víceméně opanuje, ale mně tady pod tou kartou hlavně chodí jedna věc, a to uvědomte si v době nadcházející, že když vás popadne vztek, nezvladatelný vztek, když vybuchnete, je to vlastně způsob, jak se vyrovnáváte se smutnými událostmi ve svém životě. Spíš než to, že by vás něco naštvalo. Tak jo, tak tohle je takový první vhled pro ty nadcházející měsíce. Cítil jsem, že to mám udělat, a věřím, že se tady potkáme zanedlouho opět. Tak držím palce. Mějte se.